skrze a tohle video, poslednu se na vás. Já vím, že tohle video natáčím trochu hodně pozdě, ale napadlo mě, že bych to mohl natočit, abyste třeba věděli, co tam nastalo. První věc, dostal jsem tenhle řetízek. Hodně lidí divilo, že když jsem u mě viděl, že mám řetízek, tak jsem dostal na Vánoce. Potom jsem tady dostal tuhle měřku od Adidasu Team 5. Je na, jak dlouho mi vydrží, to tady myslím, že je napsaný, ale chtěl jsem mi to hledat. Je to z Polska. Je první. Potom jsem na Vánoce dostal Diamond Plus Care. Tenhle vydrží 48 hodin. Nic jiného asi není zajímavý. Odkud je to, nevím. Potom jsem dostal tyhle rukavice. To jsou rukavice na kola, kdybyste mě poznali, myslím, že jo. Protože jsem k náskám dostal kolo. A ještě jsem dostal plastinky a světlo, ale to nemá. To už je na kole. Potom, že jo, jsem samozřejmě ke kole pěkná hama od... Kde to je značka? Nevím, někde tady jde. No, spadla, ne? Potom, tady ty sluchátka. Už jsem je otestoval, jsou perfektní, jsou od, já nevím, jak se jmenuje ta firma, že jsem se měl tady tu kartu, co se mi lidé nechce. Díky tomu už můžu volat s kámošima, takže tady si nehodili. Potom tady ta super mikina. Tu už se, myslím, že nějaký ty, co chodí se mnou do školy, viděli. Je to prostě tady ta mikina, je hrozně super. A je hrozně tak, já si dokonce viděl na sebe. Je moje hodně oblíbená už. Hodně oblíbená. Tady. Tak. Potom jsem dostal dámu. Jo, dámu, obyčejnou dámu, sláta, je pan. A potom jsem dostal šachy, aby se... A hned jsem s mamou. A hned jsem s mamou hrál a samozřejmě jsem vyhrál díky klukům, kteří se mnou hráli ze školy, jsem vyhrál. A potom jsem ještě dostal boty, co jste mohli taky vidět, ty modrý, co jsem nosil do školy. A potom jsem dostal nový šampon, ten tu nemám. To asi všechno, co jsem dostal. Já doufám, že se vám tady to video líbilo. Jestli chcete, tak mi napište taky třeba do komentářů to, co jste vy dostali k Vánocům. Sám několik tam bude komentářů. Takže čau.